snídaní balený. My jsme kempovali všichni. A je to na 430. míli. A je to kemp. Parking only. Ne. Nevím prostě. A chladno, slunce už vyšlo. Tři hajkři. Jeden Němec, Australan a Švýcar. Ty už jsou pryč. Ty už vyrazili asi před 30 minutama. Kolem páté všichni stávali. A dneska teda směr Acton, což je 14 mil. Odsud, to je kousek. A tam zajedeme do města a uvidíme, co bude. Takže takové krásné ráno. Jinak spalo se celkem dobře. Foukal, lehce pofukoval vítr, ale teplota ideální. Teď je taky trošku chladněji fouká. I ten Australan povídal včera, že ho překvapilo, jak je tady chladno. Já jsem mu říkal to samý, že mě to překvapilo. Poměrně jsme si dobře popovídali s tím Australanem a s Němcem. Němec taky povídal, že má syna 19-letýho, že je teďka v Jižní Americe, přijede za ním do Oregonu. Takže jako bylo to super. V Australanem jsem se taky popovídal. Jako dobrý, no. Líbilo se mi to, byla to příjemná parta. Pak jsme večeřeli u jednoho stolu. Ještě tam přišla Američanka z Minnesoty a jeden kluk z Arizony. Tak, tady jsme zpátky na PCT. Tady jsme přišel včera, dáme ty cikcaky. Míříme sem. A tuhle část si vůbec z Loňska nepamatuju. Jak si to přesměrovali. Nebo jestli jsem to nějak prolít. V Loni vůbec si to... Ty bláho. Tak to je krásná inverze. Dole v Actonu. Tak to je nádhera. Teď jsem to tady sestoupal v požární stanice a jsem furt pod mrakama u potoka před Actonem. Tady jsme v loni spali s Davidem, měli jsme kondenzaci na stanek a dneska si myslím, že musela být opravdu kondenzace. Jsou i ty mraky. Je zataženo, je tak chladno, takový dusno, ale pokračujeme dál. Silnici do Actonu.
Takže teď jsme v Eknu u silnice a jdem zkusit stopa do města. Takže uvidíme, jestli se něco povede. Moc velký provoz tady není, ale snad no. Nacházíme se na vlakové zastávce Vincent Great Acton, kde jsem přijel o minutu později, kdy mě ujel vlak, tak budu 2 hodinky čekat do Lancasteru. Z důvodu, přijel jsem sem stopem, byl jsem nejdřív neúspěšný a pak najednou mladý kluk zastavil a super jsme si pokecali o trailu, o Yellowstoneu, že tam byl, že to je nádherná příroda a medvědi. Takže to bylo příjemný s mladým klukem, John se jmenoval. Tak jsem udělal $10 za jízdu, že mě zavezl až sem, vlastně z trailu. Je to nějakých 18 km, což je 12 mil asi. Takže mě sem hodil, tak jsem moc rád. A teď budu 2 hodiny čekat na další vlak, protože jeden odjel do Lancasteru, pak musí zpátky do LA a pak pojede zase zpátky do Lancasteru. No, nedá se nic dělat, stejně jsem to měl naplánovat, že přijedu takhle. Tak jídlo nějaký mám, tak se trochu najím. Nechápu to tady, tu zastávku, jako nikde tady nic není a tady jenom parkoviště prostě a zastávka. Nechápu, proč to neudělali dole ve městě. Jako tohle nepochopím, no, ale budí, no. Takže jedeme do Lancasteru, tam pojedeme dál do Oniokernu autobusem. No a tam budu muset asi zůstat, uvidíme ještě, jak to provedu dál. Jsme v Ridgecrestu po nějakých 5 hodinách asi, nebo 4 hodinách jízdy vlakem, autobusem a druhým autobusem. Takže jsem v Ridgecrestu, jdu se najíst nejdřív do Mekáče a pak zajdu nakoupit. Mekáče tamhle zajdu nakoupit grocery outlet a pak zkusím jednu trenželku. Ji zkusím zavolat, co jsem mě volal v loni, jestli by mě nikdo nehodil do Walker Passu. Ještě teďka večer. Když ne, no tak nějaký ubytko tady seženu někde a pojedu ráno autobusem. Takže uvidím. Uvidíme, jak to dopadne. Zatím se mějte. Je tady teda po poznání větší teplo. Medro. Je tady bedro spíš, oproti tomu, co bylo tam v horách u Wrightwoodu, tam byla zima. Tam i ten Australan se divil, jaká tam je zima. A myslím, že po dnešku nemůžu být šťastnější. A když se válej krabice, tak jsem si udělal cedulku, postavil k silnici, byl jsem tam, nevím, 10 minut, najednou na mě volá paní, nebo dáma kolem 40, 30, 40 z pick-upu s 2 dětma, že mě tam za hodinu zaveze, ať tady počkám. Říkám, super, tak jo, počkám tady. Takže mám odvoz do Walker Passu. Takže já dneska z Actnu se tam ještě dostanu, nemusím tady hledat nějaký ubytko, platit za to, tak jí dám 20 a pojedu do Walker Passu a bude super. Nakoupil jsem nějaký jídlo, není to nic extra, ale měl bych na tom přežít snad ty 3 dny. A teďka se jdu podívat tady do Dollar Tree a mám hodinu čas, když mě tady vyzvedne a pojedeme zpátky na trail. Tyjo, já nemůžu být šťastnější. Dívejte na tu káru, kurňa. To je nádhera. Proč si něco takového můžu koupit já? Super, tak jdem do obchůdku. Ještě jsem nakoupil nějaký sladkosti v Dollar Tree. Koupil jsem si takovou sušenku zmrzlinovou. Koupil jsem si pití slazený a miluju tuhle kapsu.
To je super. Takže takovýhle sladkosti jsem si ještě nakoupil. Dal jsem za to $12. No a teď je 6:15, takže tady 3/4 hodinky počkám. Zajdu si ještě pro vodu do Mekáče, abych měl, a pojedem do Volkerpasu. Takže super. Jeden tam snad. Šlapu ze silnice z Volkerpasu. Mám to 2 míle. Necelý 2 míle a něco přes 2 míle jsou 2 kempoviště. Tady fouká. Uvidím, jestli tam bude taky asi, jo. Uvidím, jak to bude vypadat a někde tam to zakempím. To tady kvete zase modře. Volně to bylo celý žlutý. Těma malejma kytičkama. A to je celý modrý. Krásný. Je 7:45. Krásný výhledy. Ještě kousek najdu snad místo nějaký na stan. Zakempím, najím. Půjdu spát. Sluníčko už zapadlo. Čtvrtek 23. Jelikož mám svátek, no tak jsem si to užil tím, že jsem měl svou jízdu. Vlastně z Eknu až sem. Do Volkerpasu. Takže v Eknu jsem byl 10:30. Tam jsem čekal na stopa 3/4 hodinky. Pak jsem měl stopa do vlakové stanice v Eknu. Tam jsem čekal 2 hodiny na vlak. Půl druhý přijel vlak, jel jsem do Lancasteru. Tam 10 minut jsem čekal na autobus. Autobusem jsme jeli do Inniokernu, 2:30. Tam jsme čekali další 10 minut na autobus. A jeli jsme do Ridgecrestu, tam jsem byl o 16:30. Šel jsem do Mekáče na burgera, na kolu, na hranolky, pak jsem šel nakoupit. A udělal jsem si cedulku potom, hiker to Volkerpass. Postavil k silnici, za 10 minut jsem měl odvoz. Paní říkala, za hodinu se tady sejdem, vezmu tě do Volkerpasu. Říkám, super, počkám tady. Přijela 6 hodin, něco po 6. Naložila mě a jeli jsme. Vyložili jsme její děti u babičky její. Zavezla mě do Volkerpasu, bylo asi 7 hodin, když jsem byl dole. Nebo něco před 7. No, 7. A teď je za 5:08. No, za 3 minuty 8. Tady stán, sice tu fouká, ale dole taky foukalo na silnici, tam jeden hiker spal u silnice, tak na kovboje, to bych jako nechtěl. A myslím si, že dole v kempu bude foukat taky asi, protože to fouká otáď a ten kemp tam je takhle směřovaný. Tady mám trošku sice závětří, malinko to mele, ale jsem to zatížil kamenama. Ještě tamhle dám asi lepší kámen, tam to trošku jelo. Jinak jsem si uvařil narychlo polívku. A ještě si dám něco dobrýho, nakoupil jsem a vyspím se, zítra budem pokračovat. Takže dneska úspěšný den, jsem tam, kde jsem chtěl být. Kdybych neměl tu paní, neměl toho stopa, tak bych musel hledat ubytování v Ridgecrestu a ráno autobusem jsem jako ostatní hajkři, což by autobus jsem přijel v 9 ráno, nebo ve 8:45 asi. No, takže jsem tady vlastně o půl dne dřív. Takže super, a v 9 už můžu být zase někde o 2 míle dál. Když nespěchám, teď už pěkně pojedu až na sever, tak jak se má. A super, jdu se najíst, zabalit a spát. Mějte se krásně a já měl superový den.